Teda, to vypadá jako nějaká pošta z Bradavic. Vážená Sofie, Nelo a Adámku, s potěšením vám oznamujeme, že ve škole Čar a kouzel v Bradavicích počítáme se studijním místem pro vás. Školní rok začíná 2. července roku 2022. Se srdečným pozdravem Minerva McGonagallová, zástupkyně ředitele. Přivítat, jak jen být může, že je tady spousta studentů, kteří se budou rádi vyučovat černému umění magie. Tak, tohle je Kakadu, jsou mu 4 roky a je stejně dobré jako Sova. Už má 6 roků, stejně jako já, ještě nemá jméno. Ale. A umí chrlit oheň. Bylo strašně těžký. Mé jméno bude Davídek. Ty určitě žádný. A tím, že máš velmi vysoké cíle, myslím si, že ta správná kolej pro tebe je Vyoza. Pro začátek můžeš vybrat svou vlastní kolej. Hurá!
Tak Rosička začala. Krásná těla tady cvičí. Já si opečovávám. Pozor na ten les. Jsou tam ty magický zvířata. Nicméně doufám, že já se vám představovat nemusím. Ale pro ty, kdo ještě neměli tu čest se seznámit s některou z mých knih, který v těch knihách převážně vystupuji já. Mám jich několik kousků ještě ve stanu, kdyby měl někdo zájem. Rovněž bych chtěl připomenout, že zde mám případně portréty, podpisy, jsou také možné. No a abych tedy se těm některým možná neznalým ještě představil, mé jméno je Zlatohlav Lockhart. Já jsem Zlatohlav tedy. Jo. Pozor na to, to se často neplést. Ano, neplést mým méně známým bratrem Zlatoslavem. A budu vás vyučovat rovněž obraně proti černé magii. To je ta disciplína, jsem v ní určitým způsobem vzdělán. A budu rovněž ředitelem. V tomto školním roce mě Brumbál vybral, za což mu děkuji. A nečím se konec konců za ředitele Havra z Párské koleje. Čili, ti nevěštím ale dlouhou budoucnost. Prosím vás, pane profesorko, s těmi vašimi pavědami. Podívejte se na čeho zrcadla. Po nástupu jsem vám plně k dispozici. Děkujeme za stručné představení panu Zlatohlavovi. Také jsem také opočomo, vyučující opočomo a vyznačuju se tím, že si musím tady pořád takhle zasouvat to okopče, ono mi to spadá. My si učili i Sara Orašek na službu taky, prosím. Děkujeme na pochopení. Mrzimoru. Švédský krátkonosý drak. Dodržování pravidel a zákonů kouzelnického světa. Ha! Nad zemí na nás. Co to je? Tady to je. Kam dom? Kam jdete? Člověk. A kde jsme? Tak to asi buď ale zahrdejte. Viděli jste vlastně pavouky? No. Tak mi každý dva přineste. Hop. Každý dva to nejde. Jasně, utíkejte, jde to. Je to jinak strašně nebezpečný, ale jednu dobrou zprávu pro vás mám. Víte, kolem čeho půjdete? Když kolem čeho půjdete zpátky? Půjdete. Půjdete kolem hřbitova. Tak běžte! Na to čekáte? Viděli jste ten nápis? Viděli jste?
Vaším úkolem bude co nejnápadnější následovat baziliška. Tu mi Tomášek Andrej! Tadeáš! Kubík, Andrej, Tomáček! I přes Fénix se vidím Honzu! Třetí, čtvrtý, poslední! Nic nevidím, já všichni mrtví! Máte někdo runy? V těch denících. Koukat na deník, Viktor. Jak už jste pochopili, tak tam jsou možná nebezpečné věci. Je tam možná černá magie. Je to možná dokonce jeden z Voldemortových vitálů. A nevíme, co se bude skrývat vevnitř. A až řeknu teď, tak otevřete deníky a pokud tam bude něco nebezpečného, připravte si ty zuby a musíte to tím zničit. Tři, dva, jedna. Teď hledejte v těch denících, je tam něco nebezpečného. Počkejte. Podívejte se tamhle, Vytvářil se a zatím nevíme kam. Vysílá to různě silně. V jednom směru bude nejslabší. Za váma. Za mnou. Kdo na to šáhne, tomu padne ruka. Opatrně. Geigerovu magickou hůlku. Je tady slimák. Zkouni se na tohle. Bývá dobrá finta použít tu Geigerovu hůlku pořádně. Jo. Máme ho. Kolik má 0,07? Jo, přes 30, vidíte to? Protože jak všichni dobře víte, Gauntův prsten je strašně prokletej a radioaktivní. Si nasadím nitrilový rukavice. Tak ho na ní nepoužiju. Ale požádám Snape, aby provedl strašnou magii. Jakožto profesor boje proti zlé magii. Snape, odčaruj ten prsten. Šup, Moody. Jeho strašné oko. Čiň se. Kolo. Stojte. Kde jste byli? Už víte, proč po Šup Moody má to čarodějné oko? Gauntus prstenus anihilatus. Zmizus.
No, tak to nevyšlo. Pak už nikdo nesmí šáhnout na tu tabulku. Gauntus prstenus s námi zůstává. Možná, že příště to snipe nás natrénuje líp. Já ho asi odnesu zpátky. Někam do lesa. Dobré ráno, krásný den, máme tu kouzelníky, to není sen. Nejdůležitější ingredienci do mohorčného lekvaru, studenti. Připravte si bylinky. Připravte si tekutiny. A on vám nenápadně poskytne svoje ošacení. Stačí vrchní vrstvy. Samozřejmě pokud někdo chce poskytnout vrchní vrstvy, je to možné. Co to tu je za lektvar? Absolutně mnoholičný. Mnoholičný modrooký lektvar? Jo. Je ještě potřebuje barovka a máme tam ryzí. Ten bych si dal. Na vajíčka. Ochutnejte toho, co jste uvařili. No, vy, Andrej, to bylo podvádění, co ne, neochutal. A dej napít i ostatním. Já jo. Ale my už jsme měli. My už jsme měli tam. No tak si dáte zase. Dva. Teď už je to doopravdy. Jedna. Teď. Teď už je to doopravdy. Pomožte Zlatohlávkovi nosit, jo? Je to Petřin do práce. Vezmi ten medailon, vezmi. Vezmi ho z té nádoby. No, vezmi ho. Jo! Ježíš, co se to stalo? Zlatohlávko byl! Tak, to je motanice. A co je tohle za míč? Camrál, výborně. Jedno je nesmírně výhodné v tom, že je takhle jako menší, prostě snadnější. A druhé zase má větší plochu, jo? Takže... Omylem mi to upadlo. Naseda! Brzymor! Pojď, Hraj tu, Daniko. Dotkni se, dotkni, David!
Jak to šlo, Havra z páru? No já myslím, že docela dobře, spolupracovali jsme. Teda ty jsi chytla zlatonku, ne? No, on totiž Ivan oklouznul, takže no, to zpomalil. To byl vynikající, vynikající výkon, jak jsi po něm skočila. Takže kolik jste vyhráli? 60. 30 jsem slyšel. No tak to je paráda. No. Skvělý výkon, díky, díky. A Rámku, tak jak to šlo? Dobrý. Kdo teda vyhrál? Jako teďka? No jo. My. Jste zavra z páru? No. Koho jste porazili? Takže prosím vás, předtím... Nebelvír? Zmiozel. Zmiozel? Tak to jo. A ten Nebelvír byl hodně dobrý a my o trochu mý, ale jsme předtím. Výborně. Good job. Hej. Jaký dobít? Zajímavá situace. Taranta Legra. Kde je nějaké kouzlo, Sofinko? Kouzlo je tam? Je to tam taky napsané. Taranta Legra! Tak to už jsem bral. Ale strážci letí v bytě za nimi a stíhají je. Stíhají je. Jenomže Hermiona je velmi chytrá a používá... Nechtom se pra! Šechtací kouzlo! Jenže naši strážci ukořišťují Rona v podobě poháru. Utíkají! A s pohárem utíkají! Bravo! Výborně! Potřebuji do svého trezoru. Smutně. Ale nemůžu. Proč? Bellatrix Ostringrová. Jmenové. Oka. Ano. Zde máte váš trezor. Exploso! Naši hrdinové utíkají pryč z banky Gringotovy. Výborně! Bravo! Lepšete mrtvej drak! A žije mrtvej drak! Jednoho normálního dne se v Gringotově zbance objevily tři kouzelníci. Veraverto. Proměnili čas chřetu poháry, aby jim nemohli utéct a nemohli prozradit všechno tady. Plantaminto. Ale jednoho si nechali a začarovali ho, aby jim donutil říct, jak se dostal k trezoru. Kde je trezor Bellatrix? Rychle. Finito incantate. Na koštětích odletěli k trezoru a...
otevřeli tajnou chodbu, která vedla k trezoru. Bombarda! Otevřeli kouzelný veter a pohár vzali. Ten nám polegla! Přece jich ho zastavit, ale použije na něj kouzlo a musel tancovat. Hermiona, Harry a Ron, to jsou vloupat do Gringotové banky, aby našli Voldemortu čtvrtý vitál, pohár z Helgy z Mrzimoru. A ten pohár je schovaný v trezoru paní Bellatrix Lestrange, proto se Hermiona napije mnoholičního lektvaru, který jí potom přemění vidět můj trezor. Jsme hned panikaři, ta volá o pomoc. Pomoc! Naše trojice uteče z Gringotovy banky s pohárem. Nestrefil jsi tam někam, protože, no. Protože to břinklo, že jo? A ty budeš to mít mapu, když uvidíme první tamto znamínko, tak si vystřídáme mapu a to až uvidíme další znamínko. Kdo to tady bloudí? Mám první já. Jo, na to přesně. Rovně, rovně a tam bude potom, a tam jak je rozcestník a tam. Takže tam to je. A ty dá to číslo, jo? Ne, počkej, kdyby to. Tam je taková větší, podle mě, cestička. A tam bychom šli takhle po té cestě až na trojku. Tady, u toho plotu. Takže ukáž, jak to je trojka. Dobře. Můžu mít trojka. Já si dám to pětku, protože jsem přežila. Co má Sára? Bylo to slyšet aj do lesa. Vidíte, tady... že blízké jezero je blízké jezero. Tak jdeme. Blízké jezero je jméno nádrž. Jaké světlo? Světlo modré, tam je světlo modré. Ne, já pak nám to je dorazil. Dobrý, dobrá cesta. Světlo. A poznáváte, které to světlo je vaše? Jo, to modrý, protože to je naše barva. Musíte ho bylo být minimálně tři. Tak, a toto je čarovné kouzelné místo, kde jeden jediný den v roce, a to je zrovna dnes, je možné vitál zničit. Zničit to právě dnes. Tohle je pěkná. No, jsem napřed.
výborně. Další se mi podařilo odloupnout. Prostě do toho perko nosilo. Úplně nic to. Například takto. Ano, vidíte, že takto dojde. A v něm vypíjí dva králíci. Hop. A bobek. Už nás to čeká, práce čeká. Práce nepočká. A jdeme. Známa kvůličku. Jsem chtěl jenom konec. Jsem duch Havraspářské koleje. Lítám tady a dívám se na to, jak studujete. Zakladatelkou Havraspářské koleje byla Rovena z Havraspáru. Tu svoji moudrost skrývala v diadému. A ten diadém vám asi neukážu. Já mám už ukázat, já jsem ho zapomněla. Ale on je, ten právě musíte najít, protože se ztratil ten diadém. Je to v ředěné podobě. Nám to neuškodí, nám to bude vonět. A když bych to otevřela, tak nám to tady uteče, všichni se opijeme tady na místě a budeme mít prctí lahvěřce. Váš květ, ten tam dává to ochranné kouzlo a tu vůni potom bude rozvíjet tadyhle. Máme voné esence, no. Eukalyptus, tea tree, máme rozmarín, máme 31 bylin, tady to je ty voňavý, a tady máme meduňku lékařskou.
Tady máme domácí připravený rozmarín. No, už začíná vonět. Každý z vás dostane takovouhle lahvičku na osobní voné kouzlo. Už nechci spinkat, ne? Je ti jedno. Stop. No, je stop. Ale tak udlamy mi ty nám. Máš vodu? Ty ti to vyhledala někomu. Davidku. Co? Já jsem tady dal kopřivové kuličky. Potom takovéhle kuličky, takové hřebíky. Vám a alkohol a vodu. A máš nejlepší lektvar na světě? Asi jo. Bezva. Tak. Já tam mám levanduly, mám tam alkohol a mám tam vodu. Žebříček, levanduly a alkohol a vodu. A ty, Emutko? Já mám žebříček, ten nevím, co to je, vodu, alkohol, nějakou vůně a levanduly. Prostě, co máš ty lahvičce? Lektvar. A z čeho je ten lektvar vyrobený? Z lektvaru. Takže v té lahvičce máš, co jsi říkala? Lektvar. Tak to je perfektní. A co s tím lektvarem budeš dělat? Lektvařit? Jo. Tak to zní dobře. Díky. Moskomoři útočí. Vrací se do toho oči, no. Jakože jezera, ale princ tahá za toho draka a to je všecko. Rozhledna Krkavec, výška nejvyššího bodu, nadmořská, vypočítat a na rozhlednu vylez. Jaká bude výprava, na co očekáváš od výpravy? No, výprava bude skvělá, jako obvykle. Zbali jsme všichni nejdůležitějších 5 věcí a... Jaký máš ty konkrétně? Já mám spacák, karimatku, čelovku, nůž a to je asi všechno. To by mohlo stačit, ale kolik máte už dneska kilometrů? Dneska, no podle trasy zatím to vypadá takových 18. Fakt to není málo na jeden večer, no? Bude to drsný, ale zvládnem to už. Jo! Kam vyrážíš? Na zaleceleckou výpravu. A to se jako nebudeš bát? Ne. Jo, ty jako budeš, a kde budete spát? Má nějaký hotel, nějaký rezervy v hotelu? Jo, hotel 5 hvězdiček v lese. Výborně, no tak s mraveničkama, hezky komarama. Tak. Jo, kamarádi, no. To je paráda. Nesnáším loučení. Takovej malý kruk. Nebudeš tam číkat celou noc? Budu. Já si myslím. Dobré ráno. Co na tom bylo nejlepší, hele? Ten mistr ven stejný nám řekl, že tam ztratila nějaká holka. Aha, ty jo. To muselo být dobrodružní, co? Tak Maxíku, jaký to bylo? Bylo to velmi dobrý, ale bylo velmi dobrý, bylo zažitku. Co na tom bylo nejtěžší, ale? Zastavili nás policajky. Fakt jo. Chtěli po nás občanky, po Konstance a Markétě, ano, oni neměli. Aha. Tak to bylo to a někdo z náboru nebral mobil. Aha. Takže to vypadalo, že jsme sami a vedoucí nám nebral mobily. A jak to dopadlo teda? Zavolali Michalovi a si nás nechali mít. Tadáše tak vlastně napadlo, že by se to mohlo udělat nějaký kouzelnický představení.
tak jsme to potom doprecizovali a doplnili tam gymnastický a jazykový kousky. Takže to nakonec dopadlo tak, že jsem vyrobil takový trik se zmizením krabičky od sirek. Potom jsem... Potom holky tak tam střihly nějaký mosty a hvězdy gymnastický. A potom jsme nakonec řekli, kolika, v 5 jazycích různých, že palírna u rytíře, kde jsme to získávali, je nejlepší palírna na světě. A řekli jsme to česky, anglicky, francouzsky, španělsky a litevsky. Hurá! Bohužel jsme po cestě potkali policii, kde jsme se museli ztotožnit. A ztotožnili? Bohužel jsme se nestotožnili. Byli v tím kiosku, tak jsme se taky museli zeptat, na co byly ty kameny, a zjistili jsme, že ty kameny jsou na to, aby odháněly déšť. Bylo to tak? No. Co? Přiháněly to. A to se podařilo. A to se podařilo, protože hodně pršelo, když jsme tam byli. Akcio Aguti. No jo, tam jsou. To bude Evropa. Tím pádem víno, dostali jste, může být. Dostali. A chtěli jste to dát do obalu? Tady. A jo, tady, no, tady. Jo? Co měl Harry za domácí zvířátko? Sovu. Aha. Hedvika. Ano. Který titul má můj, který je naše Harry Potter? Tomaný kouzelník zjistil, co je další z Vitalů, vy víte koho. Jedím jeho věrný... Něco nebolí? Had? Neškodí. Podařilo se nám... možná snad i vymlátit místa. Tak kde byste mohli hledat teda toho hada? Na střeše boudy. A víte o nějaké kadibuce tady někde v okolí? Jo, v Bradavicích. Tak tam asi budeme muset vyrazit všichni společně. Kde je ten Vitál? No myslíme, že kde na kadibuce. No tak běžte hledat. Ale jak to je fakt? To je zamčený. Výborně! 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 Teď! Výborně, vydrž chvilku. Jedno kouzlo, kdyby vás někdo z těch smrti jedů porazil a žádné kouzlo neměli, vrátíte se sem, já budu tady, jo, poznáte to kouzlo tady těch dva a vyberete si kouzlo nové a já... Petrifi plus totalus, síla 50%, zasažení kouzelních z kamení na 60 sekund. Expelliarmus, síla 40%, kouzlo vyrazí kouzelníkovi z ruky hůlku, kterou si znovu může vzít až za 100 sekund. Petrificus totalus! Spadlo tego! Padesát! Expelliarmus! Kolik máš? Kurfium! Oslepený kouzelník. Kufium! Protego!
Má. A jdu na vás. Ha, ha. Vidíte, že jsem slavně, tohle si ves. Počkej, pro tebe máš ty, takže jsem prohrál slavně. Stupefy! Co to je? No to mám já, co máš ty? Stupefy! Mám pětku. Hele, není to ta díra. Já vím. A co? Já už se podívám. Ne, musím jít sem. Na tu cestu. Tady je druhá cesta. Vidíte tady tu cestu? Mm. A kde je ta? No tak asi se musím jít koupit. No tak každá kolej si vybere jednoho statečného, kdo se obětuje. Honziku, jak se cítíš, že se jdeš obětovat Voldemortovi, ale že tak zachráníš zbytek kouzelnického světa? Jsem nadšenej. Žádný. Žádný pocity. Je to pocit prázdnoty? Přesně tak. Jo, jdeme teďka k Voldemortovi. Co myslíš, že tam budeme dělat? Co myslíš ty? Zabijeme ho. Budeme ho už porazit konečně? Ano. Jdem na něj. Ano. Tak co, Miki? Těšíš se, že už konečně zabijeme Voldemorta? Jo. Hodně? Hodně, hodně. A dala to velkou práci zničit všechny Vitellovy? No, jako moc ne. Bylo to trošku těžký. Oni budou dělat, že jsou mrtví, ale já jsem jim dal speciální kameny, ve kterých je ukryta láska jejich rodičů a ta jim umožní přežít. Ale Voldemort si bude myslet, že jsou mrtví a tím pádem je zničen sedmý Vitell a vy ho můžete zabít. Musíte jít ale všichni spolu. Vytáhnout své kouzelnické hůlky a víte, co řeknete všichni najednou? Avada Kedavra. Adámku, tak co, jdem na to? Jak to budeme říkat? Avada Kedavra, si to zapamatuju, jo? Počítáme si to. 3, 2, 1. Avada Kedavra! No, tady jsou samý dobroty. Milí studenti, máme za sebou nejnáročnější školní rok, který naše bradavická škola za posledních několik století pamatuje. Díky vám, statečným studentům, se nám podařilo zničit pána zla, jehož jméno již vyslovit můžeme. Byl to Voldemort. Mrzimor získala 310 bodů a slavnostní dort! Gratulujeme! Kolej z Miozelska získala 337,5 bodů! Gratulujeme! A pochutnejte si na ně! Kolej Havraspárska získala 342,5 bodů. Gratulujeme! Havraspár! A získávám modrý dort! Kolej Nebelvírska získala 360 bodů a za to získává červený dort! Podávat ve věku 300 a více let rakvičky se může jevit jako nevhodné, nicméně já pevně věřím, že učitelskému sboru přijde k chuti. A vás, studenty, již čeká Hagrid na nástupišti,
aby vás vlak odvezl na nástupiště 9 3/4 na zasloužené prázdniny. Těším se po prázdninách na viděnou, na shledanou. Ta černý moderuje debatu, to je něco pro tátu. 10 malých černoušků od Agáty, na zadku mají záplaty. Potkal i sám sebe. Chtěli byste Kubíkovi něco říct na tomto kroku od dětství k dospělosti? Bojíš, byly ti myslím 2 roky. Byl jsi malý chlapeček a čím jsi starší a rosteš, tím více máš samozřejmě možností, styl a umění a také se čím dál víc podobáš svému otci. To je dobře. Nicméně jistě víš, že tvůj život bude tvým životem, ale tato tvoje podobnost tvým rodičům je pro tebe tou nejlepší devízou do startu a máš z čeho dobrého víc. Když jsi poslouchal Kubíku letos, loni, a zdá se mi, že slyším ten hlubší a hlubší hlas, že už nejseš tak úplně Kubík, a že seš spíš Kuba, nebo Jakub. Když jsi přišel do tábora, tak se ke mně tady jeden menší účastník připojil a říká, já nechci, aby Kubík odcházel. A tohle je obřad ne odcházení, ale přechodu. Budeš s náma dál zůstávat. Chceš se s náma podělit něco o tom, a co jsi potkal, na co jsi přišel po cestě? Jsem tady u první zelené diody opřený o strom a snad již po 10. ohořelý papír. Snažím se vybavit si všech snad 13 táborů, teď už 14, a zážitky z nich. Mezi nejsilnější zážitky byl na prvním táboře, až do teď si stále vybavuji, utopený tatínek jako vlk, usnulá maminka jako růženka, poté už nevím, který tábor na cisterně urputně ubránila své vejce, strašlivá kvačna. Tábor mě naučil především jistotě a víře, že něco dokážu. Pamatuju si na to, jak jsem se hecoval s mnoha bobříky, tak se mi do nich nechtělo, ale nakonec jsem to zvládnul a to bylo to cena. Celý rok mohl být špatný, známky, nemoc kamarádů, nemoce, kroužky se daly na špatný den a podobně. Nic nebylo jisté. Náš tábor má ale tu výhodu, že jistý je. A jistota je i v tom, že jsem věděl, že bude vždy dobrý a že se ho užiju. Tábor mě také naučil velkému umění nebát se být sám sebou, protože tady je díky vám všem místo a období, kdy se školní maska a přetváření může schodit a patřičně si to tu užít. Na závěr bych rád dodal jednu jedinou věc, kterou na táboru vážně nesnáším. Jonášovu větu na konci, považujte tento tábor za ukončený. První nejdůležitější věc, tak je pro mě určitě rodina. A to jsem si vzal jako symbol, tenhle ten dubový list. Další důležitou věc pro mě jsou kamarádi a proto jsem přinesl kůru z Borovice a z Buku.
poslední věc, kterou jsem si neuměl představit a nezvládnul jsem přinést moc symbol, tak je láska, bez který vlastně by tenhle ten tábor vůbec nemohl vzniknout a myslím, že nás tady všechny provází a já doufám, že mě bude taky provázet. Bejt odvážnej a sebevědomý do něčeho, do čeho ostatní se třeba se nechtěli pustit. Potom bejt laskavej ostatním, věřit, že to dopadne, umět pomoct druhým, přiložit ruku k dílu, snažit se být šťastný kdykoliv, mít rád sebe a mít rád ostatní, být nějakým způsobem spolehlivý a být připravený na všechno, co je v tu chvíli potřeba. Já bych ti chtěla říct, že jsem tě vždycky vnímala jako a vnímám tě stále jako velikou osobu, která má srdce i rozum na správném místě. Je to někoho, kdo přednostní potřeby ostatní na úkor těch svých. Možná se stal tím Jakubem, kterýho jsme vždycky chtěli mít, ale pro nás tak budeš vždycky tím malým kloučkem, co zachraňuje vlky ze studny a kohoutky, kterým se zaseklo jadérko a šipkou růženku, která usnula. Jsem prostě ráda, že tě mám. Vystoupíš, aby se stal naší součástí. Vystoupni si a zavři oči. Dotek slunce zapadá. Je, česnek je bůh, česnek je nejlepší. A mě Ondradoše. Česnek je bůh, česnek je nejlepší. Ondradoše a Veri. Česnek je bůh, česnek je nejlepší. Je. Milujeme česnek, Ondradoše a Veri. Yeah.